Ladies and gentlemen, Terka a Lukáš. Dámy a pánové, přivítejte toto duo. 1 milion dolarů. Téměř 20 milionů korun na provizích. Terko, Lukáši, co byste řekli, kdyby vám někdo řekl, že toto vyděláte spolu? Já bych tomu nevěřila, samozřejmě. Já bych mu řekl, že se zbláznil, a taky bych mu nevěřil. To bych řekl. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil tento mladý, energický a šikovný pár, Terku Pečenou a Lukáše Hajného, a za chvilku je pořádně vyspovídám. Krásný dobrý den, dámy a pánové, posluchači, ještě jednou. Dovolte mi, abych vám představil Terku Pečenou a Lukáše Hajného jako naše velmi šikovné a nadějné spolupracovníky, podnikatele a lidi, kteří vás právě dnes možná budou celkem zajímavě inspirovat. Takže první slovo dám dámě a zeptám se Terky. Terko, můžeš nám říct, kým jsi byla předtím, než jsi se stala šikovnou obchodnicí? My moc děkujeme za pozvání. Já jsem byla servírka. Já jsem byla běžný zaměstnanec, který pracoval na krátký dlouhý týden a často přes časy a často několik dní navíc, abych si mohla dovolit něco málo. Takže tak. Perfekt. A Lukáš? Já vlastně před tím, než jsem se dostal k referenčnímu marketingu, tak už jsem se podnikání věnoval, a protože jsem nadšenec do zdravého životního stylu a do sportu, tak jsem podnikal v této oblasti. No a když se podívám ještě dál do minulosti, tak jsem začínal jako podobný prodejce. A takovej ten příjemný a oblíbený člověk, který zaklepe u dveří a začne vám nabízet svoje produkty. Nicméně nikdy se mi nepodařilo vybudovat a vydělat tolik peněz tak jako s referenčním marketingem. A o tom dneska asi bude řeč. O tom se určitě dneska budeme bavit, ale ještě než k němu přistoupíme, tak určitě mě zajímá ještě trochu víc o tom, jak vypadal ten váš normální život před tímto podnikáním aktuálním, protože musíme zjistit trošku více o vás jako o lidech, kterým se podařilo prakticky bez jakýchkoliv, bych řekl, bez jakéhokoliv kapitálu, bez jakékoliv nefér výhody, bez nějakého toho, abyste zakládali svou vlastní firmu nebo vymýšleli, vytvářeli produkt nebo službu, jako vydělat $1 milion, 20 milionů korun téměř. Tak jak to teda, Terko, vypadalo u tebe? Ten tvůj jakože v úzovkách normální život, než jsi se pustila do toho, co děláš teď? Já, jak jsem před chvílí zmínila, že jsem byla servírka, tak se mi úplně vyzobrazilo v hlavě to období, takový ten pocit, ten vhled do té minulosti. A uvnitř jsem se tak pousmála a vzpomněla jsem si na to, jak jsem jezdila ty 2-3 hodiny ráno z práce domů. A s tím jsem často měla spojený to, že jsem tankovala přesně tolik, abych dojela domů a ráno to zvládla do práce. A často při té cestě ráno do práce jsem se modlila, aby to tak bylo, a doufala, že si vydělám na dýškách minimálně to, abych zase dojela domů a ráno do práce. Takže to byl takovej ten můj den, co se týče té práce, taková ta spojitost s tím. A já si pamatuju velkou dřinu. Ono to období bylo spojené s mládím, takže samozřejmě to i bylo fajn, ale nedokážu si představit dělat to dneska v tomhle věku. Takže to byl takový můj den v kostce. Od rána do noci stihnout se trošku málo vyspat, zvládnout natankovat na dojetí domů a do práce a takhle dokola. Takže to byl asi ten moment, kdy jsi si říkala, že takhle dál asi nechce, že je potřeba něco změnit. Jak to bylo u Lukáše? No, pousmál jsem se, když Terka mluvila o té nádrži, protože v tomhle jsme si asi byli podobní. Taky samozřejmě, co se týká financí, tak já jsem to vždycky, nebo dlouhou dobu, tak měl relativně na krev. Od vejplaty k vejplatě, potom jako tím, já sebe definuji jako posedlýho člověka. Posedlýho tím, že já už jsem od malička nebo od útlýho věku
tak vlastně věděl, že budu úspěšný v tom životě, ale nevěděl jsem jak. Jo, a ani jsem nevěděl, jak budu úspěšný, že jsem si to nějak jako nedefinoval. Ale prostě snažil jsem se, dával jsem do toho tu svoji energii, ale neustále člověk byl v tom krysím závodu. Ale s tou vírou, že jednou něco přijde a zlomí se to. No se to potom stalo samozřejmě, ale předtím vzpomínám si na ty časy, že to bylo opravdu náročné. Stejně jak říkala Teres, tak kdybych jako dneska si měl představit, že takhle žiju, tak si to vlastně úplně neumím představit. Jo? To, co člověk zvládnul, jak byl schopný i jako poslouchat třeba příkazy někoho jiného. Dneska je to úplně o jiný svobodě. Takže byla tam nějaká posedlost, chtít být lepší a vlastně člověk hledal zmateně ty cesty. Takže pochopili jsme, že život od výplaty k výplatě vás moc nenaplňoval. Lukáš dokonce už věděl, že uspěje, akorát nevěděl ještě v čem. A teď je teda otázka, pokud jste se rozhodli změnit svoje životy, tak kde jste se začali vůbec poohlížet? Jo, protože to, co by člověk v životě mohl dělat, to je nekonečně mnoho možností. A jak si teda vlastně vybrat zrovna ten správný směr s ohledem na to, jaký člověk teda má možnosti? Terko. No, nás spojovalo to, že víme, že chceme víc, jak říkal Luky, ale úplně nevíme, kde to tak nějak hledat. My jsme věděli, že chceme dělat to, co nás baví. Takže když člověk koukal ve svém okolí po možnostech, tak se snažil to nějakým způsobem namontovat na to, v čem je, nebo v čem si myslí, že je dobrý, co je to jeho hobby. A ono kromě toho zaměstnání a podnikání tak těch možností není. Takže síťový marketing s dobrým produktem tak nějak dával smysl. A když přišla doba, že vlastně naši blízcí přátelé a kolegové ze stejného vlastně segmentu, v kterým my jsme pracovali v zaměstnavatelských pozicích, tak vstoupili do síťového marketingu, spojeného právě s tou oblastí, která nás poměrně bavila, tak člověk měl takovej ten jako pocit to svrbění, že by to mohlo být pro něj, že je to možná to pravý, že tam je ta šance. Mm-hmm. No dobře, a tak jako síťový marketing zrovna není úplně věc, po které by mnoho lidí třeba snilo, že by chtěli dělat tuto práci, protože řadu lidí, kteří třeba to nějak haní. A mě by zajímalo, kdo z vás vlastně na začátku byl větším skeptikem pustit se do síťového marketingu? Vlastně u nás ten časosled, nebo jak bych to nazval, tak byl takovej, že první k tomu síťovému marketingu jsem se dostal já. A tím pádem na tu otázku bych odpověděl, že Terka byla větší skeptik, ale za mě vlastně nebyla větší skeptik, ale dostala se až později, třeba k informacím, ke kterým jsem se dostal dřív tím pádem. Nicméně vlastně ten zlom nastal v covidu, kdy já jsem působil v oblasti pohybový, trenérský, protože v určitý fázi života tak jsem začal hledat i nějakou svoji osobní vizi, kterou jsem si skládal na základě toho, že chci dělat to, co mě baví, z toho si udělat zdroj obživy a zároveň chci, aby vlastně v té vizi jsem měl to, že tím vydělám i ty peníze, ale zároveň i pomůžu druhým lidem. Protože to mi přijde jako hezká definice toho, jak najít tu vizi a dělat něco, co mě naplňuje. Takže vlastně to byl tenhle směr a i díky tomu, že jsem se touhle cestou kdysi vydal, tak se ke mně dostaly právě informace o zajímavých produktech, o zajímavé možnosti, která může pomáhat druhým lidem a samozřejmě možná to tam byla jako na začátku taková v hlavě trošku překážka, že to je síťový marketing, ale zase věděli jsme a známe už spoustu lidí, kteří v síťovém marketingu vydělali spoustu peněz, takže člověk to tam bral i jako takovou výzvu. No, samozřejmě Terka ta řekne svůj pohled, jak to vnímala na tom začátku. A já mám v tomhle asi trošku výhodu. Nechci říkat, že jsme jako mladí, my jsme mladí v vozovkách, ale výhodu v tom, že já jsem neznala vlastně negativní stránku toho síťového marketingu. Já jsem se s tím vlastně nesetkala. Já už dneska vím zpětně, že třeba generace mých rodičů, tak síťový marketing pro ně znamenalo
pyramida. Oni to házeli do jednoho pytle. Oni se setkali v nějakým období s tím, že tyhle jakoby v uvozovkách pyramidní modely tady byly a pro spoustu lidí síťový marketing a pyramidní model bylo jedno a to samé. Byla tam ta neznalost. Ale mně se vlastně nikdy nic to negativního nestalo, takže pro mě síťový marketing nebylo nic špatného. A to beru dneska jako výhodu, protože já jsem do toho vlastně skočila po hlavě, protože vlastně jako proč ne? A s tímhle i já dneska pracuji. Že tam nemám za prvý, to nemám z minulosti, ten negativní pohled, a mně se v tom síťovém marketingu tak daří, mě tak změnil život, že já ani nejsem schopná předávat žádný negativní pohled. Takže já to mám jenom prostě v pozitivním měřítku a takhle mi to díky tomu i funguje do toho mého okolí to předávání. To je právě zajímavý, že jste třeba neměli ambici, já nevím, vymýšlet právě vlastní firmu nebo vlastní produkty nebo něco vlastně dělat, jak se říká, na vlastní noze sám, i když teda Lukáš jako trenér, tak přece jenom je to taky nějaký vlastní biznis, i když se to dá třeba hodně propojovat s těma firmama síťového marketingu, nebo jsou tady úplně jiný modely, třeba affiliate marketing nebo dropshipping. Zkrátka jste tu cestu k tomu síťovému marketingu našli asi poměrně rychle, že jste měli to štěstí, že jste ve svém okolí opravdu měli úspěšní lidi z tohoto oboru. Tak to vnímám já, protože myslím si, že často lidi volí ten síťový marketing až třeba jako poslední variantu a ne úplně jako tu jednu z prvních variant třeba. Jako že se to tak třeba často stane, že se člověk nejdřív jde a zkusí někde něco sám, popálí se a potom třeba raději zkouší ty bezpečnější varianty, kde právě nepotřebuje kapitál a jít do takových rizik, jako třeba právě ten síťový marketing umožňuje. Myslíš si, že je to tak, Lukáši? Souhlasím s tím. Já vlastně tam mám i tu zkušenost s jinýma modelama. Jo? Protože i do dneška tak vlastně mám firmu, mám SROčko, takže tam můžu i malinko porovnávat tu náročnost. Síťový marketing versus klasický podnikání a jako je to nebe a dudy. Jo? Protože co se týká toho, co člověk musel udělat na tom startu, v té firmě, v tom SROčku, kolik do toho musel investovat času, peněz, za co všechno vlastně má zodpovědnost. A to nejenom vůči zaměstnancům, ale i vůči státu, tak je to mazec. Je to mazec a vedle toho vlastně jako podnikání v referenčním marketingu nechci říct, že to je procházka růžovým sadem, ale proti tomuhle je to úplně jiná disciplína a opravdu člověk, když ho baví komunikace, baví ho pracovat na sobě a nechce právě řešit takové ty věci spojené se zodpovědností, s účetnictvím a se zodpovědností s tím, aby měl na výplaty a tak dále, tak je to skvělá volba. Jo, dneska to můžu hodnotit takhle. Samozřejmě ta zkušenost z dřívějška, a nevím, kolik mi bylo, ale samozřejmě každý jsme si asi prošli nějakou firmou finančního poradenství, takže ta tam byla, zanechala ve mně možná negativní pocity, ale to prostě beru jako zkušenost a určitě pak jako nehážu ty věci do jednoho pytle. Jsem nastavený takhle. Ale ne každý tak nastavený je a řekne prostě potom, že to je pyramida nebo podvod. Jasně. Každý má ty své zkušenosti a trošku jiný měřítka. Dobře, že jsi na to nezanevřel, i třeba po té negativní zkušenosti ve finanční branži, protože každému možná sedne trochu jiná branže. Někdo uspěje tam, jiný zase jinde. Všechno jsou to zkušenosti a jak to teda šlo? Terko, ty nám můžeš možná říct, jaký teda byly ty začátky vlastně, jestli to bylo těžký, nebo jestli se to potkalo s očekáváním, když jste teda do toho, jak ty si říkala, skočila, tak řada lidí do toho právě skočí a vůbec neví, co má očekávat. Řada lidí se třeba i popálí, pak se třeba i zklamou, pak na to i zanevřou. Jak to bylo u tebe? Já říkám, že mně se to stalo. Ano, skočila jsem do toho a já vlastně nevím, čím to bylo, ale já jsem od začátku věřila v to, že to bude prostě dobrý, že uspěju. Já si myslím, že v životě si ti stanou nějaké situace, kdy ty cítíš ty věci, že tak prostě mají být. A já to tady cítila. Cítila jsem mi příležitost. Ono, jak říkal Luky, my jsme byli v jiné situaci, než je běžný. My jsme byli v situaci covidový a najednou
ten zaměstnanecký poměr se zastavil, začít podnikat jako z nuly bylo těžké. My jsme jako na účtě, nebo já jsem na účtě měla 0, nic a my jsme vlastně jakoby neměli na výběr. Ale já jsem fakt nikdy nepochybovala nad tím, že to půjde. Já jsem věřila tomu, že budu dobrá a my jsme si vybrali síťový marketing firmu, která vlastně dělá zdraví a wellness a to bylo naše. My jsme byli ve svých jakoby vlastních botech, takže já už jenom vymýšlela to, jak to udělat co nejlépe, co nejrychleji a s kým vlastně chci spolupracovat, koho si vybrat. A ta představa, že já můžu mít tým a spolupracovat s lidmi, se kterými já chci, že já se nemusím dohadovat v práci s kolegama a řešit tam nějaký žabomyší války, ale že to pak jako si vytvoříme podle sebe. To bylo tak jakoby snová představa, že to šlo samo. No, dobře. To je skvělý, že ti to šlo tak jako po másle, ale myslím si, že ani řada lidí tomu možná nebude až tak věřit. Bude to pro ně neuvěřitelný. Říkat si, tyjo, tak tahle holka a tenhle kluk v podstatě bez kapitálu, bez zkušeností, jo, skočili do podnikání v síťovém marketingu, kde řada lidí pohoří a najednou jim všechno šlo samo, proměnili ve zlato, na co sáhli, hned vydělali $1 milion. To přece nešlo tak lehce. Lukáši, jaký byly ty překážky a nějaké ty výzvy, které jste museli i vy zdolat? Protože přece nějaký tam být museli. Yes, my oba dva jsme hodně pozitivně naladěný lidi a myslím si, že jsme hodně odolní, máme rádi výzvy a rádi vítězíme. Jo. Možná proto to jako nám připadalo jako procházka růžovým sadem. Samozřejmě člověk, když se na to podívá víc pod mikroskopem, tak těch překážek tam bylo spousty. Myslím si, že největší překážka bývá v hlavě. V tom, že člověk právě není schopný uvěřit tomu, že to je možné. Tomu, že ty věci, které Terka zmiňovala, tak že by se mohly stát realitou. A my jsme tak trošku jako blázínci a posedlí, takže my jsme tomu uvěřili velice rychle, takže tuhle překážku na začátku, tak si myslím, jsme zdolali dobře. Ale myslím, že spoustu lidí už může pohořet tady na tom. Pohoří v hlavě, prostě neuvěří tomu. Hele, absolutně. Já z vás cítím a věřím, že se to přenáší i na ty naše diváky, kteří vás teď sledujou. Absolutně sebejistý postoj a absolutně bez jakékoliv pochyby, že byste neměli uspět. Jo? To je obrovský rozdíl, který já vidím a cítím z vás, když mluvím s váma a třeba vidím jiný nováčky, který se snaží v tom podnikání, třeba toho síťového marketingu, jakoby uspět. A proto se zeptám Terky. Terko, myslíš, že to, že jste v páru, jako dva na to, vám třeba i pomáhalo, když jste se setkali s negací nebo odmítnutím? Určitě nám to pomáhalo. My tam máme, si myslím, velký balans. On každý v tom páru je jiný a ono je to i ve vztazích mezi kolegy v rodině a tak podobně. Já jsem trošku víc, tak samozřejmě jsem žena, takže já se občas nechám strhnout nějakými emocemi, přijde nějaká negativní myšlenka, něco se nedaří úplně tak, jak má a já hned vidím, tak to je v háji, tak to je konec. A pak se naproti mě postaví ten Luky, který má to nastavení mysli takový stabilnější, on víc hledá ty dobré věci na situacích a najednou on mi říká, tak se na to podívej takhle a teď to není jenom černý, teď je to i bílý. A tím, když to jakoby zvládneš, tak z toho můžeš něco vytěžit. A najednou ten můj jediný pohled, že to prostě není dobrý, se úplně změní a já tam vidím ten obzor, tu šířku té situace, že má vlastně mnohem víc cest výchozích. Takže to si myslím, že je jedna jakoby z těch hlavních věcí, který mě u té práce v páru pomáhá. A myslím si, že to je někdy i obráceně, že Luky řeší nějakou situaci pracovní a zase dostane ten můj vhled a člověk si rozšíří ten obzor toho myšlení v těch věcech. Určitě je skvělý, že se takto podporujete. Musíme přiznat i to, že každý nemá podporu takovou doma, třeba od té polovičky a kolikrát to může být trošku těžší, ta výchozí situace. Vaše pozitivní myšlení je nakažlivý. I proto si myslím, že je to ten důvod, proč je neuvěřitelný pro lidi vám věřit, že vám šlo všechno hladce. Jako mně je úplně jasný, protože vás taky znám a děláme spolu něco, že
taky každý den narážíte na odmítnutí, nedůvěru lidí, nebo to, že lidi neplní slovo, neudělají to, co vám řekli a tak dále. Ale s tím vaším pozitivním přístupem vy to úplně jinak překonáváte. Vlastně tak jakoby hladce, že to vypadá, že to prezentujete, že je to easy. Přivydělat si těch 19-20 mega jen tak v síťový marketingu, jakože tím, že posouvám de facto informaci mezi lidi, jak mít bohatší, zdravější život a svobodnější život ještě, protože jsme se bavili o tom, že my ty šéfy ne každému vyhovuje. Hlavně Lukášovi to taky nevyhovuje, že jo. Takže to je úžasný, že to s takovou lehkostí zvládáte, ale přesto já to z vás potřebuji dostat. Řekněte mi, i když vám to nečiní problémy, protože máte ten brutálně pevný postoj a pozitivní smýšlení, s čím se setkáváte nejčastěji, co ty lidi kladou jako překážky nebo nějaký důvody, s čím mají problém nebo nějaký bloky, co je drží zpátky a podobně. Terko, řekneš? Já bych se jenom ještě maličko vrátila k tomu, že ono to vypadá, že všechno jako bylo easy, že takhle o tom mluvím, ale já to spíš jako zrychlila a on člověk na ty negativní věci a ty prvky se snaží trošičku vytěsnit, což je taky vlastně součást toho pozitivního nastavení a víc si pamatuje to dobrý a to, jak to bylo skvělý, ale těch překážek tam bylo mnoho a díky tomu překonávání my jsme se stávali silnější. To je jenom ještě k tomu. A teď, promiň, s čím se setkáváme? S čím ty lidi, jako nejčastěji, tak když už teda pozitivně se přes to všechno dostáváte, co tak slýcháváte nejčastěji v tom trhu? Nebo u těch lidí, spolupracovníků třeba, že čemu čelí? Protože není to úplně bez překážek. Jo, jsou to výzvy, které je potřeba překonávat, takže jenom bychom to třeba pojmenovali, co vy si myslíte z vašeho pohledu, co tak slýcháváte nejčastěji, ať Terka nebo Lukáš klidně odpovězte, kdo k tomu má co říct. Yes, vlastně asi taková nejčastější námitka nebo to, co můžeme řešit, tak je to, že to je samotný síťový marketing, jo, protože i ty se tady, že roky snažíš o to napravit jméno tomuhle biznisu a jde ti to skvěle a za to velký díky. A to si myslím, že je nejčastější, že tam prostě byla nějaká zkušenost v minulosti, že ten upline prostě nefungoval tak, jak měl, nebo mu naslipovali tomu člověku hory doly a víme prostě, že jak to v tomhle funguje. Takže ten člověk takzvaně je spálený a jemu se třeba při té prezentaci úplně všechno líbí a pak najednou tam přichází takový to, no jo, a tyjo, je to síťový marketing a prostě tam je důležitý dostat se přes tohle. To si myslím, že je takový jako nejčastější, co se týká u toho navázání spolupráce. Prostě to tak je. Samozřejmě i člověk ze začátku, když ještě neměl takové zkušenosti a takový postoj, tak to bylo takový, nebo já jsem to tak cítil i u těch prezentací, když už se tam blížilo, že jsme šli třeba k tomu marketingu, jo, představovat si ten marketing, tak vlastně vybalit to, že to je síťový marketing. Protože už čekal, že tam prostě přijde ta námitka a že to může celý spadnout, i když ta schůzka nebo celý ten proces vypadal perfektně. Ale samozřejmě opakování dělá mistry. Myslím si, že díky tomu, že člověk už se s tím prostě vypořádává, už ví, jak argumentovat, už taky má za sebou nějaký výsledky, tak má ten postoj a pak ten postoj je nakažlivý. Před chvilinkou si to vlastně zmiňoval. Takže tohle z mýho pohledu asi jako nejvíc, co se týká třeba toho navázání spolupráce. Tam bylo hodně překážek. Samozřejmě nás odmítlo spoustu lidí, u kterých jsme si říkali, jo, tomu zavolám a to je jasný, ten se mnou prostě jako půjde do biznisu a že jo, člověk v té době to bral jak kudlu dozad, že s ním do toho biznisu potom ten nejlepší kamarád nešel třeba. To jsme si asi taky zažili všichni. No a pak rozjezdy nováčků, taky samozřejmě, že jo, tam kolísají emoce, to, že vidějí na začátku velký svět a potom vidí, kolik té práce s těma emocema třeba zatím je. Takže takhle, zas ať nemluvím extra dlouho, abych se rozjel. Doplnila by něco Terka, nebo s tím tak nějak souhlasí?
Já si naprosto souhlasím. Mě tam jenom ještě napadlo, že to bylo ale i obráceně, že člověk věřil nějakému kontaktu, že tady to klapne, to bude ten klíčový jedinec, nebo ten dobrý kamarád. A obráceně. A když to řeknu hodně jako na ostro, potkali jste někoho, koho jste viděli a vizuálně i tím, jak jako jste spolu komunikovali, jste věděli, tak tenhle to nebude, tak to nějak odbydu, tak hele, v rychlosti, tohle a víš, že prostě tenhle člověk nebude součástí týmu. A najednou, tak jo, tak já do toho, že v tu chvíli, kdy ti třeba na tom kontaktu tolik nezáleželo a byl si stručný, výstižný, řekl si vlastně jako je to nejdůležitější, tak se stalo, že ty lidi vstupovali. Ono stačilo, že z tebe cítili tu sebejistotu, nějakou tu víru v produkt. Ale ono to kolikrát bylo jednodušší, když na tom tomu člověku nezáleželo. To je taky taková zvláštnost vlastně v tom síťovém marketingu. To znamená, je tam jedno ponaučení. Nedělat si předsudky a určitě dávat tu šanci a tu příležitost komukoliv bez nějakého asi selektování, že? Protože by se člověk mohl právě přepočítat. To snad potvrzujeme úplně všichni. Doufali jsme v některé lidi, který bychom si přáli, aby s náma spolupracovali, jako hodně jsme si to přáli a tam to třeba nevyšlo a člověk je z toho zklamán. A pak lidi, ve který ani nedoufal, že by se rozjeli, tak šlapou skvěle v týmu, dosáhli obrovských výsledků třeba. Člověk je překvapen a neřekl by to do nich. Takže hodně záleží na tom, jaký ten vnitřní motor má ten člověk a jaký má proč se do toho zakousnout. Souhlasíte s tím? Za mě naprostý souhlas. Dneska zrovna tak jsem natáčel i video o vizi, o tom, proč je důležitá. A teď mě teda ještě napadla myšlenka, sorry, ale vrátím se k tomu, protože Terka mluvila o těch úhlech pohledu. A mně tam vlastně jako přijde ta paralela i v těchto překážkách, jo? Protože když mě třeba někdo odmítne nebo přijde nějaký zklamání, tak tam přichází nějaká emoce a vlastně co mě třeba pomáhá v životě, jako po všech směrech, tak je právě práce s těma emocema. Protože já jsem berán a jsem výbušný hodně. A pak jsem si ale uvědomil na jednom školení moudrýho pána, on říká vlastně vaše emoce je vaše rozhodnutí. To, že vy se vlastně rozčílíte, nebo že jste smutní, tak to je vaše rozhodnutí. A to, jsme tady hrozně krátkou dobu na tom světě, tak jako proč se vlastně jako rozhodnout k tomu, že se rozčílíme? To znamená, když mě někdo odmítne, nebo se mi něco nepovede, tak proč já bych se měl rozhodnout k tomu, abych z toho byl smutný? No, proč se na to nepodívat z druhé stránky a spíš se sám sebe nenamotivovat a nevzít to tak, že to je pro mě nějaký ponaučení. To znamená, řekl mi ne, OK, tak co můžu udělat líp příště, aby mi to neřekl. On neuspěl, OK, tak co udělat příště, co mě tenhle člověk naučil. A jít jako víc do takový té vděčnosti, no, každý den. Protože potom ta emoce dobrá, tak ovlivňuje i tu moji akci. Když jsem v radostné emoci, tak jinak komunikuju. A tím pádem mám i jiný postoj, tím pádem i jinak uzavírám a tím pádem se pak i jinak daří mým lidem a i mý lidi se potom líp vypořádávají s těma neúspěchama. Takže tam ještě jsem chtěl jenom tuhle paralelu, protože třeba tohle je pro mě to bylo úplně jako změna, když jsem se to dozvěděl a aplikoval jsem to do života. Mm-hmm. Terka zvládá taky takto? Skvěle práci s hlavou a s těma emocema? O něco míň. Skvělé. Ano. Luky, ono, jak se bavíme o těch uplinech, on vlastně Luky je i můj upline. Já na to vždycky zapomínám. On je i můj upline jak v tom vztahu doma, tak v tom vztahu v té práci a já ho následuju, on mě učí. Takže Luky je beran, já jsem lev. Jako můžu přiznat, že jako už tady párkrát věci jako lítaly vzduchem. To nás zajímá právě jak ten biznis, to, že děláte spolu a jste asi i hodně hodin třeba spolu, jak to zvládáte? Jestli právě jsou takový vypjatý situace, jestli třeba se někdy trochu poštěkáte, vyměníte si názory, kdo to potom hasí a tak dále. My jsme oba temperamentní, my oba máme rádi poslední slovo. Ale musím říct, že v tom biznesu vlastně ten temperament já beru taky jako pozitivní vlastnost trošku. To, že do těch věcí skáčeme po hlavě, někdo si něco 10krát rozmyslí,
naplánuje a my nejdřív to jdeme udělat a pak vlastně zpětně jakoby plánujeme, co s tím, nikdy nebo já. A já říkám, Luky, my na sobě hrozně pracujeme celou tu dobu. A to, kým jsme byli na začátku, ten náš vztah vlastně soukromý jde ruku v ruce s tím vztahem, kde my spolu podnikáme. Ono to začalo tak nějak dost podobně v té časové linii. A je hrozně vidět ten růst, jak v tom vztahu, kde my dneska jsme, co se týče komunikace, budování, toho, jak my řešíme problémy, oproti tomu, než jsme byli před pár lety a stejně tak v té práci. My se neustále zlepšujeme, podporujeme. Takže já se omlouvám, já vždycky ztratím myšlenku. Já nejsem dobrý řečník, v tom je právě dobrý ten Luky. Skvěle. Právě, že skvěle se doplňujete. Já si myslím, že celkově to máme fakt dobře nastavený. Že i když hodně pracujeme, tak ale máme i naplánovaný čas, kde vlastně, že jo, práce je bokem a trávíme spolu ten čas. A co se týká práce, tak to nemáme jakoby tak, že Terka by mě říkala, co mám dělat a naopak, ale jedeme si na těch svých písečcích a kde potřebujeme, tak si vypomůžeme. Že když Terka chce třeba pomoct na nějaký obchodní schůzce, tak já jsem vždycky ready, nebo snažím se o to. A naopak já třeba nejsem jako tak produktově silnej, protože jsem takový spíš jako biznisovej, tak tam já zase jdu s prosíkem za Terkou a tam mi všechno úplně do detailu vysvětlí, anebo třeba s klientem tohle vyřeší, takže tohle je perfekt. No a teď že se narodil ještě přírůstek, Benjamin, takže to je další zkouška, další výzva, se kterou jako si myslím, že taky jako v pohodě jsme to dali a dáváme. Takže jsme si zase rozplánovali nějak ten týden protože Terka vlastně dál podniká, nešla na mateřskou, což je samozřejmě náročný, tak já se snažím o to víc pomoct, ale samozřejmě víc se to břímě také na Terce a jako myslím, že to zvládáme dobře. Loni jsme se pohádali tak 2x, 3x, jakože Jo, tak jako víc. Jo. jasně. A tak s tím bylo spojený jako silný hormonální změny. Trošku zahrály svoji roli, ale já musím říct, že my se, a nebylo to tak teda vždycky, a my se fakt podporujeme. My jsme takový yin a yang, ale protože říkám, že to tak nebylo vždycky, já maličko naťuknu i ty peníze. Ono i to, že jsme úspěšní, že vyděláváme ty peníze, tak my máme i víc prostoru pro seberozvoj, pro to stýkat se s trošku s jinou sortou lidí, která to nastavení má prostě jinde. A ono nás to formuje. Takže ono celý ten proces toho nás dostává vejš a dělá z nás lepší lidi a my děláme biznis, o kterým bych řekla, že jsme užiteční pro ostatní díky tomu. A to je další prostě schůdek k tomu být lepším člověkem ve všech okolnostech, jak v těch vztazích, tak v té práci, tak tady být pro rodinu a pro svý přátelé. Vědět, proč to děláme. Přesně tak, na vás je krásně vidět, jak se snoubí ten osobnostní růst v tom podnikání, že vám to pomáhá i v těch soukromých životech a v rodině, že to všechno společně dneska zvládáte, což byste možná před pár lety třeba nezvládli, nebo by to nešlo tak hladce, protože přece jenom člověk, jak opravdu roste v tom podnikání, učí se komunikaci, zvládat ty emoce, možná nějaké námitky, překážky, výzvy, tak to pomáhá ve všech oblastech života. Je to na vás krásně vidět. A já na vás musím prásknout, že právě tím, jak jste taky zmínili dítě, máte teďka hlídání a vlastně vy jste dneska na rande, protože vy máte mít dneska rande a místo rande jste ho věnovali tady ten čas, aby jsme společně natočili tento rozhovor, který je plný hodnoty, rád, vlastně řekl bych takových těch praktických tipů a triků od úspěšných lidí a proto já si toho neskutečně vážím, že jste se takto rozhodli, že jste si ukrojili ten svůj drahocenný čas, který máte jenom pro sebe a který je omezený a rozhodli jste se podělit s našima divákama o všechny tyto vlastně vaše zkušenosti. Takže díky za to ještě jednou a proto se vás rovnou zeptám. Kdybyste měli identifikovat jednu teda věc, která vás udržela v té hře, abyste šli přes všechny tyto překážky, výzvy, které se dějou, co by to bylo u tebe třeba, Lukáši? Posedlost, touha, prostě
touha jako nevzdat ty věci, touha vyhrát, touha být lepší zítra než dneska, touha po svobodě, touha potom mít nějaký nadstandard, mít svobodu, jsem říkal, nemuset poslouchat rozkazy, plánovat si sám. Ona samozřejmě s tou svobodou tak se snoubí obrovská zodpovědnost, což je zase člověk třeba, když je v zaměstnání, tak si potom tohle taky si tam musí dojít, jo, do toho. Vlastně taky jsem si tím prošel, že člověk si říkal, kdybych nemusel tady poslouchat šéfa, ale pak, když máš tu svobodu, že jo, tak vlastně jsi šéf sám sobě, musíš poslouchat sám sebe, což ze začátku třeba nikdy nejde a padá sebevědomí. A vidíš, jsme zase u překážek. Ale tohle si myslím, že jako mě udržuje ve hře. Si nedovedu představit jít jako zpátky teďka prostě, nebo jo, jako cítit tu prohru. Cesta zpátky už neexistuje u tebe, to je mně jasný. Co to bylo u Terky teda? Ta jedna věc, která tebe pomáhá udržovat stále, aby si jela ten kurz dopředu. Mě úplně první napadlo rodina, protože tím, že si člověk šáhne na peníze, ono se říká, že za peníze si štěstí nekoupíš, ale pojďme si jakoby přiznat pravdu. Ono si za ty peníze štěstí koupíš. A když vidím, že můžu dopřát svým rodičům to, že se můžou podívat na místa, na které by se třeba jinak nedostali, že díky tomu vlastně mamka nám může poskytnout to, že nám pohlídá, my můžeme mít to rande, protože víme, že jsme finančně nějakým způsobem zaopatření a ty peníze vlastně nám zaplatí Sunar, pleny a to, že my nemusíme být ve stresu. Takže to se rovná to štěstí. Takže mě tam padá prostě, že já tady musím, já nevidím jedinou jinou možnost, než to, že to budu dělat dál a budu se snažit dělat to, co nejlíp, protože díky tomu já vydělávám peníze, my vyděláváme peníze, ale my jsme díky těm penězům šťastní. Ty peníze v dnešní době, bohužel, bohu dík, to štěstí jsou. Jasně, co k tomu dodat? Určitě je to tak. Terko, ty si taky řekla, že díky těm penězům se můžete dneska stýkat s mnohem úspěšnějšími lidmi, protože na to máte ten čas. A můžeš nám říct, nebo co tě napadne, co ty úspěšní dělají jinak? Nebojí se. Nebojí se. Nemají ten strach. Mě někdy až zaráží, že v nějakém okolí v svým, ne tolik, jak říkám, že my už se stýkáme s trošku jakoby jinou sortou lidí, ale furt se samozřejmě stýkám s tím, že se lidi bojejí, že já někomu řeknu, tyjo, tak my jsme vymysleli, že teďko zkusíme ještě v rámci toho našeho podnikání udělat tohle, a nebo že poletíme s miminkem tam do zahraničí. A díky. Se 4měsíčním miminkem. A co, když se něco stane? A co, když onemocní? A co, když přijdete o peníze? A já vím, že tyhle lidi nikdy nebudou úspěšní, že oni si nikdy nedostanou tam, kam my, protože nám tam tato myšlenka vůbec neklikne. Poletíte s náma na dovolenou. Jasný, máme dítě, ale jako, tak co? Tak poletíme s dítětem. Nás tam nenapadne to, že by to nešlo. A to si myslím, že je rozdíl mezi těmi úspěšnými lidmi a těmi neúspěšnými lidmi. Že tam není ten strach. Tuším, že to byl Steve Jobs, kdo řekl, lidé se nejvíc bojí toho, co se nikdy nestane. Co bys řekl ty, Lukáši? Co dělají ty úspěšní jinak? Vlastně Terka říkala, že se nebojí. No, mě tam vlastně jako napadlo, že se nebojí chybovat. Jo. Respektive neberou chyby jako chyby, ale jako zkušenosti, ponaučí se z té jedné zkušenosti, kterou udělají, a už to nezopakují. A tím se vlastně posouvají, jdou do věcí po hlavě a prostě když to jako nevyjde, tak jako co? Když přijde překážka, tak jako co? Jo, tam já vlastně, jako, co se třeba týká překážek, když to vezmu, tak já osobně to beru jako nějaký filtr. Jo? To znamená, jdu do něčeho, startovní čára, do té stejné věci jde 100 lidí, překážka, už jich je 90, bum. Chci být prostě mezi těma 10 a tam si myslím, že jsou ty úspěšní, který to mají nastavený vlastně stejně. Takže jako, z mýho pohledu to prostě začíná a končí u toho mindsetu, té hlavy, a na ty je potřeba prostě neskutečně furt pracovat. Ten jako nekončící proces. Ten mozek je brutální. Jako. Jak může být tak negativně brutální, tak pozitivně brutální, furt ho využíváme, já nevím, 10% nebo prostě na kolik.
hrozně málo. Jo. Takže já myslím, že ty věci, které jsou možné, tak to ještě uvidíme prostě jako za pár let, kam se dostaneme. Ten váš mindset zkrátka nemá chybu a to je taky ten důvod, proč jste neomylně tím milionářským párem v dolarech. A mě by zajímalo z této pozice těchto zkušeností, co dneska máte. Dokážete identifikovat největší chybu anebo největší poučení, který jste se za tu svou kariéru jako dokázali načerpat? Terko. Největší poučení je věřit svý intuici. Mě ta moje intuice málo kdy zklame a já si to převedu, zase my ženy jsme takový trošku citlivější, trošku víc řešíme ty vztahy, to, že nás někdo zklamal, že jsme někomu věřili. A že prostě člověk má věřit hlavně sám sobě, to bych tak nějak vypíchla. Věřit té svý intuici. No, co by řekl Lukáš? Největší chyba a poučení. Můžu tady mluvit prostě, anebo asi spíš ne. Hele, ale jestli chci říct teďka sprostý slovo, tak řekneme lidem, zastavte si video, puste si ho až po 22. hodině. Je to za mě první, co mi trkne, nebo trklo, když se mě zeptal, tak je to ego, který je občas dobrý si někam strčit, protože to mě stálo pár vztahů, vlastně jak lidských, tak biznisových a to mě samozřejmě stálo nějakou delší cestu třeba k nějakému úspěchu. Stálo mě to, že jsem přišel o nějaký příjmy. Takže opravdu, kdybych jako měl vzít nějakou jednu chybu, tak je to ego. Máš na to nějaký recept? Jak se s tím vypořádat, pokud člověka ovládá ego? Pracovat na svých emocích. Jo, prostě když to tam jako přichází tam ten čertík a tak je lepší jako začít dechat, uvědomit si to, vědět, že třeba ten trouble tam je a že vlastně jako člověk v tu chvíli, když ho ovládá ta emoce, střelí mu to ego, tak vlastně může udělat věci, které potom později lituje. A jsem jich neudělal málo a nechci vlastně jako dělat věci, kterých lituju. To znamená, byla to zkušenost, přehodnotit, vyhodnotit, zapracovat na tom a musím zaklepat, že jako si myslím, že se mi to teďka celkem daří. Ale jako nadělal jsem spoustu chyb, samozřejmě. A tohle bych považoval jako takhle a recept na to vlastně jsem taky zmínil. A za to jsme rádi, Lukáši a Terko, že slyšíme, že jste i udělali nějaké chyby, že byly i nějaké věci, které vám nešly, protože to je velkou inspirací a nadějí i pro ty lidi, kteří k vám třeba dneska teprve zhlíží a taky by chtěli takový úspěch a právě si nevěří, mají nějaké slabosti, chyby, bloky, předsudky, pochybnosti a právě je neskutečně dobíjející slyšet, že i tak úspěšní lidi, jako jste vy, taky zápasili s nějakýma těma démonama, nebo že třeba nešly věci úplně podle plánu, i přesto, že váš postoj je tedy převážně silně pozitivní. Terko, kdyby se tě někdo zeptal, jak jste Hergot vydělali těch 20 mega, co by si mu poradila? Já bych se vrátila k tomu se nebát. Ono i díky tomu, že v tom síťovém marketingu není ten vstupní kapitál, že my tam nemusíme investovat stovky tisíc a miliony, tak já to vidím jako to hlavní odstranění těch překážek, které jsou jinak u těch lidí, kteří chtějí být úspěšní, ale bojí se tady toho. Takže... Konkrétně, co by člověk teda měl dělat vlastně, jo? Protože to asi nespadne samo do klína, takže mám nějakou příležitost, mám nějaký produkt, službu, to je jedno, ať už dělám v jakékoliv firmě, v jakýmkoliv zaměření, mám nějaký portfolio a co bych teda měl dělat, jako první den, druhý den, 10. den, jako co poradit těm lidem, kteří jsou na tom začátku, aby věděli, co dělat a naopak čeho se třeba zase vyvarovat. Ať jdeme trošku jako praktičtěji do toho. Já předám slovo Lukému v tomhle. Já přemýšlím. Mm-hmm. Když vezmu den číslo 1, vezmu to klidně takhle. Pak, když jako nejsi posedlej, tak staň se posedlým, z mýho pohledu. To znamená, sedni si a opravdu se jako zamysli nad tím, co chceš v tom životě, čeho chceš dosáhnout a mysli ve velkým. Opravdu open mind a uvěř tomu, že to je možné. Tohle to vlastně
řekl Arnold Schwarzenegger, že jo? Když si něco jako dokážeme představit a uvěřit tomu, tak to prostě dokážeme. Můžeme to dokázat. To si myslím, že je ta alfa omega na tom začátku. A potom samozřejmě, když se budeme bavit o referenčním marketingu, tak musím dělat aktivity, které mi prostě přinesou ten úspěch, přinesou mi ten biznis. Jo. Často je problém, že lidi furt jenom studujou a odkládají vlastně to kontaktování a prezentování až na někdy, na až pak. Ty to říkáš krásně, špakáři. To je častý a tam je potřeba si to nalajnovat, napsat si seznam, zamyslit se, koho oslovím a prostě jít do akce. No. A přesně, jak říkala Terka, potom nebát se toho odmítnutí. Jako jedna jistota tady je prostě to odmítnutí přijde, že jo? Tak proč se toho bát? A není to vlastně chyba, je to ponaučení a každým tím kontaktem tak se zlepšuju, každou prezentací se zlepšuju a na konci prostě sedí ten příběh úspěšného člověka. No a samozřejmě, když přijde ta překážka, tak zase se vracím k dnu číslo 1 a vypláchnu si tu hlavu do pozitivna a abych věděl, proč to dělám. Takhle jako hodně ve zkratce, ale prakticky snad. Tam... Promiň, dodej, Terko, co jsi chtěla k tomu ještě? Mě tam skočilo, jak vlastně pro mě bylo důležité vybrat si podnikání, kde je služba nebo produkt, který je mi blízký a který já si dokážu zvizualizovat v své hlavě. Že já s tím produktem nebo s tou službou půjdu a nebudu se za to stydět a budu s tím moc být úspěšná. A v tu chvíli pro mě bylo na začátku hodně jednoduchý a myslím si, že základní faktor toho, díky čemu jsem byla poměrně rychle úspěšná, je, že jsem o tom hodně mluvila a já o tom mluvila tak pozitivně a tak přirozeně jsem to šířila, protože jsem věřila tomu produktu, té službě. Takže najít si ten druh podnikání, kde já se nebudu stydět s tímhle produktem pracovat a mluvit o tom. Mezi přáteli, kolegy, blízkými, na sociálních sítích, jestli jsem moderátor, tak o tom mluvit v rádiu. A ono, to spojení toho mluvení s tím dobrým produktem nebo s tou službou, tak ono se to pak motá. Ty lidi se nabalujou. Jo, to je pravda. Víra v produkt je taky základ. Pak, když člověk není podvodník, jo. Vlastně jako podvodníkovi nevadí, že prodává jako... teď nevím co, ale něco špatného, protože zatím vidí ty peníze, ale člověk, který má hodnoty, tak tohle je vlastně must have. To je pravda. Mm-hmm. Takže víra v produkt, řekla Terka, ty Lukáši si říkal, to se mně líbilo, ta myšlenka, jakoby odpřemýšlet si rovnou dopředu, že odmítnutí přijde, stotožnit se s tím ještě dřív, než přijde, vyrovnat se s tím jakoby vnitřně a potom mě to až tak nezlomí, až to nedostanu nebo to odmítnutí, protože na to budu připraven psychicky minimálně, to znamená zase ta práce s hlavou. To si myslím, že je velmi zajímavá inspirace, jak se člověk může obrnit a připravit do toho podnikání, protože co si budeme povídat, podnikání je trošku boj, je to o překonávání sama sebe, protože buď bojuju s tím trhem nebo sám se sebou, zkrátka je to výstup z komfortní zóny. Souhlasíte s tím? Ano. Není, co byste dodali, jo, k tomu. Dobře, k tomu systému práce je ještě něco, co byste doplnili, co je důležitý dělat, nedělat. Přece jenom řada lidí někdy přemýšlí v té rovině, nebo má to dilema, mám ty aktivity dělat já sám a být spíš jako prodejce, nechci se třeba handrkovat s týmem, někdo jiný zase sní o tom velkým týmu a té síti, že aby prodával spíš prostřednictvím ne svým, ale prostřednictvím té sítě lidí. Jaký na to máte vy názor? Můžu? Já ještě mě napadla myšlenka k té otázce předtím a Terka pak naváže na tuhle otázku. Jo. A vlastně co se týká komfortní zóny, tak ano, podnikání z mýho pohledu je o neustálém vystupování z komfortní zóny a vlastně já jsem se naučil na tu komfortní zónu dívat tak, že ji vlastně jako vyhledávám. Jo. Že když přichází nějaká situace a jo, já tam začínám mít takovej ten stres a takovýho toho, hele, tak tohle nedělej a tak na truc jdu, protože vím, že mimo zónu toho komfortu, že jo, tak přichází něco, co tady doteďka nebylo. To znamená, když chci jiný výsledek, tak prostě musím jít mimo to. To znamená, že teď jako třeba jsem řešil minulý týden nějakou situaci, do které se mi jako nechtělo. A vlastně protože se mi do ní nechtělo, tak jsem se rozhodl, že to udělám.
Všechny věci, které chceme, se nachází mimo zónu našeho komfortu. Ano. Jo. Samozřejmě, kdybych stál na skále a jako ten čertík mi říkal neskákej dolů, tak bych neskočil, jo. Zase tam To je dobře. kritický myšlení musí být, jo. Ale víme všichni, jak to myslím. Takže to jenom k té komfortní zóně a nějaký jako pohled nebo vnímání třeba, jak to mám. A vlastně na tu otázku ohledně distributorství nebo to. Udržení myšlenky je to trošku náročnější. Solo business versus týmový business? Solo business versus týmový business. Mě tam ještě napadalo, jsem se ptal předtím maličko jinak, já jsem teď ve své hlavě už u nějaké odpovědi. Co mě ještě maličko napadlo, že v tom síťovém marketingu hodně lidí odejde, vlastně vzdá to kvůli kritice. A ta kritika přijde. A ten síťový marketing to přitahuje možná maličko víc než jiný modely podnikání. Protože, nevím proč vlastně, ale ten úspěch se neodpouští. Ono už jenom to okolí, že jako vidí, že začínáte být v něčem úspěšný, tak možná jako stoupne ta hladina té kritiky, ale mě to málem taky odpálilo. Já jsem měla pocit, že dělám něco špatného, že pracuji se špatným produktem a lidi nepřejou. Takže ono dneska si udělat z té kritiky vlastně, jak říkal Luky, že je dobrý vystupovat z té své komfortní zóny a to, že to překousneme, to, že my přesně jakoby to máme spojené s tím, že v ten produkt věříme. Teď se zamotávám úplně do toho, co jsem chtěla říct, pardon, ale myslím, že to jak jsem špatný řečník. Tak tohle to překousnout, tak vás vlastně jako taky hrozně posílí. Jak je tam prostě důležité mít to navázané na sebe. Dobrý produkt, věřit si a díky tomu se překoušete přes tu kritiku. Rozumím. Já bych vlastně ještě k tomu konkrétnímu postupu dám jenom takovou jako technickou vsuvku, protože tady můžu naše posluchače i pozvat na nějaký náš ucelený školící systém, na webinář zdarma, který běží na adrese system8x.cz, kde je možný pro ty zájemce, který budou chtít se dozvědět ty konkrétní věci, jak telefonovat, jak oslovovat, jak dotahovat, jak vlastně budovat tým, skupinu spolupracovníků a dosahovat obratu tedy formou té kolektivní spolupráce. A to všechno samozřejmě bez kapitálu i bez zkušeností. Možná i s nízkou sebedůvěrou. Zkrátka je to úplně jedno. Máme systém, který naučí opravdu kohokoliv vybudovat něco velkého. Takže pro všechny z vás, koho to bude zajímat, www.system8x.cz můžete se přihlásit. Je to absolutně zdarma, nic neriskujete, můžete jenom získat. Pojďme ale zpátky k rozhovoru, co se týká právě teda toho dilematu, to bych z vás chtěl ještě vytáhnout. Být samostatným prodejcem nebo budovat teda skupinu a jak se popasovat s tou výzvou, nikdy jsem nevedl lidi a najednou mám mít nějaký tým. Jo, lidi se toho dost často bojí. Lukáši, pro tebe to asi byla výzva, zajímavá věc, zase jaký mimo zónu komfortu, takže ty ses na to asi těšil. Jak jsi to zvládl? Je to tak, výzva to byla, možná to byla nějaká překážka, dá se říct. Každopádně, já to mám nastavený tak, nebo mně bylo jasný, že budu chtít budovat síť. Že to nebude o tom, že bych chtěl být produktový. To už jsem zmiňoval. Každopádně neměl jsem nějakou hlubší zkušenost s referenčním marketingem. A samozřejmě, když něco nevím nebo neznám, tak je potřeba si to nastudovat, to znamená přijmout ty informace a potom, že jo, tam přichází taková ta důležitá věc, ty informace vzít, jít do akce a vlastně v té praxi je uplatňovat. V tomhle nám samozřejmě, když budu mluvit za nás za oba, tak nám pomohl vlastně tvůj kurz, který my jsme od startu měli. Od startu jsme ho vlastně hltali nebo studovali a uváděli jsme ty věci do praxe. Takže nebylo to o tom, že bychom si projeli celý kurz a vlastně nestalo se nic a byli jsme chytřejší tady po x hodin, ale o tom, že jsme prostě šli krok po kroku. Dozvěděli jsme se A, šli jsme A uplatnit do akce. No, člověk šel do toho po hlavě. No a co se týká nováčků, tak tam je fajn jako to, když si člověk uvědomí, že stačí být o krok napřed. A vlastně už tady v tom systému, tak to může stačit, protože samozřejmě to nebylo o tom, že hnedka ze začátku po měsíci bych měl 20 spolupracovníků.
Postupovali jsme postupně, jeden, druhý, třetí a potom, když už máte toho třetího nováčka, tak už ale vlastně umíte celý systém. Ne dokonale, ale už jste si to nějak prošlapali a pak už to pilujete společně. No. Už jsme se tak jako semkli a vlastně budovali jsme to všichni společně, takže to za mě. Takhle. Jasně, důležité je, že jste ti praktici, kteří teda nejsou jenom věční studenti, ale všechno, co jste pochytili, naučili se, tak jste hned si v tom trhu vyzkoušeli. A tím se člověk logicky naučí nejvíc. Co ty, Terko, zápasila si trošku s tím, že jsi najednou v roli, že máš spolupracovníky třeba? Jo, jako v podstatě ta práce s tím týmem. Vyhovovalo ti to, nebo tam byly nějaké výzvy pro tebe? Ne vždycky zase jsme u těch překážek, že který si museli překonávat, ale mě tam hodně pomáhalo v tom budování týmu. To, že já vlastně poprvé v životě můžu pracovat s lidmi, kterými jsou lidsky blízký, se podle toho vybírám a ono i přitahuješ k sobě ty lidi, s kterými to máte nastavený podobně. A lidi se doplňují. Takže mně se líbilo, že můj tým byl především holčičí, teď ani nevím, jestli jsem měla muže, asi nějaký, jo, ale nic významného, především ženy. A my jsme se tam naprosto doplňovali. My jsme měli společnou vizi a to je, že chceme být právě užiteční a pomáhat lidem. A podle toho my jsme sestavovali z těch našich schopností tu sílu v tom týmu. To za mě bylo klíčové. Tam byla, a do dneška je velká pomoc, doplňování se. A to je pro mě důležitý u toho týmu. Dobře, skvělá odpověď. Dámy a pánové, naše interview už se pomalu chýlí ke konci, protože čas je neúprosný. Na druhou stranu ještě mám pár závěrečných otázek na tento náš hvězdný pár podnikatelský, ale dřív než se k ním ještě dostaneme, tak bych chtěl ještě vás povzbudit, vás sledující, že v případě, že byste chtěli se s Terkou, s Lukášem třeba nějak propojit, přidat si je třeba do přátel na sociálních sítích nebo se od nich inspirovat, možná jste na nějaké křižovatce a prožívali jste něco, co oni a chtěli byste se třeba poradit, aby vám oni z řad zkušenějších třeba s něčím mohli poradit, pomoct, nebo já vás jakkoliv inspirovat a motivovat, tak někde tady v těchto místech by se měl zobrazit QR kód, který si jednoduše naskenujete na telefon a ten QR kód vás odkáže na sociální sítě Terky anebo sociální sítě Lukáše. Takže ještě jednou, neváhejte si je vyhledat, přidat, oni vás neukousnou, vidíte, že to jsou v pohodě lidi, i když jsou to dolaroví milionáři naši, tak věřím, že sledovat je může být užitečný, protože od koho by se jinýho měl člověk učit, než od lidí, kteří jsou už tam, kde chci být já. Je to tak? No, ale pojďme tedy ještě na závěr tohoto rozhovoru. Já bych se vás přece jenom ještě chtěl zeptat na takovou trošku motivačku. Terko, co by si vzkázala těm lidem, kteří vás sledujou, udělali jste na ně dojem, chtěli by to taky dokázat, ale pořád nějak váhají se do toho pustit, protože nějaký strachy drží zpátky. Co bys jim poradila pro to, aby je to opustilo, aby konečně do toho skočili po hlavě, jak si do toho skočila ty, jak si nám řekla na začátku? Jak jsem říkala, co máme společného s Lukem, tak to bylo to, že máme sny. Máme sny o tom, že to, kde jsme byli v tu dobu, tak nám nestačilo. My jsme věděli, že chceme víc. A ta vize, kde chci být za 5 let, čím chci být, co chci mít, a jaký chci mít okolo sebe lidi, tak tohle se tam dát jako ten špendlíček a doskočit do toho a furt jít za tím svým špendlíkem, za těch 5 let a ono je to takový ten vnitřní pohon, ta energie, to, že to chci dokázat, já to chci mít, já si na to chci šáhnout. A já si troufám říct, že my jsme za těch 5 let ještě o něco dál, než byl ten můj špendlík. Ale já tu vizi na začátku měla. Jo. Někdo chce být princezna a já chtěla být úspěšná a chtěla jsem zaopatřit tu svoji rodinu a chtěla jsem, aby si mě vážili. To byl můj špendlík. Takže mít tam ten špendlík. Takže dát si tu vizi, zapálit se, pustit se do toho a už to nepustit. Skvělá rada na závěr, děkuju. No a Lukáši, co ty by si poradil těm, kteří váhají, chtěli by to taky, ale pořád neví, jak vykročit tím směrem vstříc úspěch? Yes. Já věřím tomu, že každý z nás má v sobě to,
že se chce mít líp, chce to posunout, chce žít ten život jako mimo normu, že jo, nebejt v té normě, protože co je to dneska jako být normální prostě, jo, když celkově se vlastně podíváme kolem sebe. Takže věřím, že to lidi mají takhle a tím váháním se to vlastně nezmění. Jo? Nad čím jako váhat? Váhat nad tím, že budu mít lepší život, že vlastně jako sobě dopřeju víc štěstí, dopřeju víc štěstí lidem okolo sebe, takže váháním tomu nepomůžu. Berme prostě to, že jako když tam cítím ten strach a to jako tyjo, mám to udělat, nemám to udělat, tak mám to udělat. Prostě je to tak. A za tou komfortní zónou, za tím pomyslným kruhem, tak na nás čeká něco nevídaného. A my jsme tady se že hodněkrát zmiňovali ten $1 milion. Mě by to na začátku ani nenapadlo, ale vlastně tam nejde o těch $1 milion. Tam jde o ty ostatní věci, o kterých jsme se bavili. O tom, kým jsme se stali, o tom, jaký život teďka můžeme žít. A díky tomu i co můžeme vysílat vlastně do svého okolí a plnit sny rodičům a tak dále. Jo? Jaká bude výchova teďka třeba Benjamina, to bude úplně něco jiného, než kdyby to bylo před 10 rokama. Takže na tohle myslete, tohle chtějte a věřte tomu, že to můžete dokázat, protože když jsem to dokázal já, když to dokázala Terka, dokázalo to tisíce dalších lidí, tak prostě můžete i vy, to tak je, a je to jenom na vás. Ještě k tomuhle maličko napadlo, když se bavíme o tom, že jsme to dokázali my oba, já servírka, Luky fitnessák a my víme, že dneska mezi námi úspěšnými tady z toho druhu podnikání jsou důchodci, je tam zahradník, je tam výživářka, je tam máma na mateřský. Jako to je jasný, že ono to funguje, že to jde a že to zvládne každý. Jen si prostě udělat tu svoji vizi, kousnout se a dělat ty kroky. Vaše bodka byla úžasná. Nejde o $1 milion, ale jde o to, kým se po té cestě stanete. Dámy a pánové, to byla Terka Pečená a Lukáš Hajný. Moc vám děkujeme za váš čas, za to, že jste svoje rande investovali do tohoto rozhovoru, aby jsme mohli šířit vaše myšlenky, vaše názory, vaše zkušenosti, které pro nás mají neskutečnou hodnotu. Takže díky moc, Terko a Lukáši. No a pro vás ostatní ještě diváky, pokud vás zaujalo toto interview, máte stále málo a chtěli byste více takových interví, neváhejte navštívit stránku z nuly na miliardu.cz, můžete se přidat a nakouknout do klubu, kde je triál absolutně zdarma, zase znova proto, abyste získali ještě více a více rozhovorů od více šikovných lidí, podnikatelů, obchodníků, od kterých máme ověřeno, že mají prokazatelné výsledky. Žádná teorie, ale jenom čistá praxe. Takže Terko, Lukáši, díky moc za váš čas a přeju vám mnoho úspěchů do budoucna. Budu se těšit. Moc děkujeme. Moc děkujeme, že jsme tu mohli být. Ahoj.